You forgot. Forgot. Jedeme hoši. Fagot. Já To se jako... Takže dnes přišel ten den, kdy jsem musel vyměnit počítač a koupit si konečně nějakou pořádnou mašinu. Takže do toho skočím, ty jsi žádný neměl, ty jsi hrál na rodičích počítači. No, tak... Takže konečně dnes jsem tvrdě vydělaný peníze utratil do toho, co tady všechno vidíte. Corsair 750 RM, který vlastně bude zdroj a bude to napájet celou tuhle mašinu. Tohle je Kejsa Zalman Z11, která má skoro každý pro gamer. Je na prd. Tohle je úplně nová i7 od Intelu, Skylake 6700K. Tady je chladič H100i GTX od Corsairu, je to s radiátorem vodní chlazení HyperX Fury DDR4 16 GB 8x2 2400 MHz, SSD disk od Samsungu S850 Evo, Cloud 2 od Kingstonu HyperX. Pak jsou tady čirý bílé ledky, ještě tady přibudou červený, ty budou v case. Tohle je moje ultimátní zapínání. Tohle je motherboard MSC, má chipset Z170 pro Skylake a má na sobě 8 ledek, 16,5 milionů barev. To je grafika. Je to 970 GTX, bude to 970 GTX, zatím to bude 660 vypůjčená. Tak, teďka se asi první pustíme do té základní desky, kterou vyndáme, dáme do ní procesor a operační paměti. Jak vidíte, tak už jsem ten procesor vyndal, takže takhle vidíte. Just Rolling, podívejte se, co je to za procesor, ono to nezaostří. Ne, je to Centrino. Tak Centrino dokonce ještě lepší. Tak. Schodíme základní desku. Start guide. Obaly, to nikdo nepoužívá. To je manuál. Backplate dozadu MSI Game Series, sorry. MSI 2 kabely. Pak je tady Crossfire ke grafice. SLI. Jo. A tohle jsou ty poznávačky, driver na motherboard. Takže vlastně tím, že je to Skylake 1151 socket, tak to už podporuje DDR4. Dále tady najdeme dvakrát PCI Express, několik konektorů na větráky, který budeme potřebovat. Tady 8 pin pro napájení procesoru. Sakra, nevím, proč jsem tohle vůbec dávají. Dvakrát USB 2.0, dvakrát USB 3.1, což je vlastně druhá generace USB 3 a je to několikrát rychlejší. DVI pro integrovanou grafiku, dvakrát USB 3.0 klasický, HDMI, LAN port, dvakrát USB 3.0 a ještě 5kanálovou zvukovou kartu. Takže si můžeme asi rozbalit operační paměti. Takže je vezmeme. Dáme je vedle sebe. A je to dual channel, tady a tady. Jo, je to tam. Máš, no. Buď. Druhou Fury. Tak ještě obsah balení, tady nějaký start guide, nevím. Takže takhle můžete vidět takovou malinkatou HyperX nálepku, kterou si dám pak na masku. Open the socket. Takže vidíte poprvé Skylake. Jen tak pro info, je to poslední Skylake, který je distributovaný do České republiky v roce 2015. Je tam? Dám. Tak. Socket. Ten Plastík vyskočí. Takže asi motherboard si dáme stranou. Zatím dáme stranou a Vrhneme se na se. case. Přesně tak. Takže teď Jirka vlastně vyměnil tenhle zadní ventilátor. Místo tohohle tam šoupnul svítící backplate. Takže teď se vrhneme na unboxing tohohle krásného krasavce od Corsair. Takže máme tady krásný logo Corsairu, tady plachetnička krásná, tady už je to přeřízlý, protože jsem k tomu už někdo rejpal. Kabeláž 24 pin,
Pro grafiku buď 6 nebo 8 pin, CPU, další grafika, Molex jednou, SATA jednou, Molex dvakrát, pak je tady další SATA a tohle je do zdroje a eurokabel normální. Jo, ještě tam bylo stavovací pásky plus nálepka a šroubky. A takhle to vlastně vypadá, takhle vidíte krásný RM750. Máte specifikace, vidíte, že na 12V větvích to zvládne až 62 A, což je to důležitý pro spuštění velké grafiky a procesoru a taktování. 12V, to je prostě, to starý zdroje nemají. Říkali jste si, že zatím nebyl žádný problém s montáží mého počítače? Omyl právě teď nastal. Na základní desce v horní části se nachází jeden chladič z MOSFETů. Tomu ale blokoval radiátor s ventilátory od CPU. Takže deska se nemohla vejít do bedny. A podívejte se, jak jsme to vyřešili. Hezkou zábavu. Vyřízli jsme tady díru pro hadice od radiátoru. Radiátor bude nahoře, protože se tam nevejde se základovou deskou dovnitř. Takže radiátor bude nahoře, pod ním budou ventilátory. Několikrát se to měnili už? 3krát, teďka po třetí. To natáčím. Poprvé to děláme. Vymýšlel to takový kousek. Tak, teď jsme se rozhodli, konečně tam půjdeme dávat základní desku. Za ten most. Tak si vydal zdroj, jo. No. A když budete šroubovat šroubky do základní desky, určitě se nedoporučuje používat jakýkoliv elektrický nářadí, protože v nich nemáte, když šroubujete nějakou akuvrtačku, tak v tom nemáte cit. Ale ten šroubek, když tady přetáhnete, tak vám praskne deska. No, a to jste si pěkně vydělali, jsem praskla deska. Jo, tam žijeme. To tamhle ta. Když ji postavíme, pust. Tak to budu muset takhle zmenšit. Potřebuju tady ty 4. Tady ty 4. Tak jeden horní mám. Tady ten spodní. A ty letky jsou různě po té desce, nebo kde jsou? Ten žlutý pásek. No se to utáhne tím, že jo? Ne, to je tady až nahoře. To je prostě Už vidím piny. Tam taky je. Lidi, nekupujte si tady tu kejsu. Kupte si Zalman. Nekupujte si Zalman. No, Zalman jo, ale ne Z11. A teď podívej, jo. To nedošahne. To budou muset prozáhnout tady tu. Musíme jenom dělat ty levky a hotovo. Tohle prostě vystříhneš, ale to tam nebude, fakt ne. Hej, to budou akorát lidi nadávat, že pálíme a neumíme to. Clippinger motherfucker.
To byly klepingy jak svině. To byly handshakey, co? Handshake. Že zdravíme vás zpátky. No tak, už tam dáváme grafiku. Musím tady vydat tady ten retard. A doufám, že ta USB 3 tam nebude vadit. Akorát. Dobrý. Takže moc vám děkuji, že jste toto video dodívali do konce. A v příštím videu se můžete těšit na testování. Můžete se těšit na overclocking, testování grafiky, 3D grafiky a další. Pokud se vám video líbilo, zanechte like nebo odběr a já se budu těšit u dalšího videa.